vítám tady na našem nepravidelném systému přednášek schodiště. Už jste tady byli na tom někdy? Někdo už tady byl, tak ví. Kdo nebyl, tak jde o to, že vždycky zveme nějakou zajímavou osobnost z nejrůznějších oblastí a ta osobnost, tu budou možná ještě studenti nějaký, a ta osobnost pak mluví o tom, jakým způsobem vyřešila nějaký problém, nezvyklým způsobem. Ten problém může být z oblasti marketingu, biznisu, státní správy, čehokoliv. Protože my tady u nás v Konektoru se zabýváme vlastně kreativním průmyslem a zajímá nás lidská kreativita z každého úhlu pohledu. A rádi bychom tady ty věci taky zprostředkovali vám, protože se vám budou hodit, doufám, jak ve vašem studiu, tak případně ve vaší práci v budoucnosti. Takže ten formát je velice jednoduchý, každý ten mluvčí má maximálně 20 minut, k tomu nemá žádné pomůcky, maximálně papír a fixku. A za těch 20 minut vám tedy má sdělit nějakou svou zkušenost, jak on něco překvapivě pracovně vyřešil. Pak máte dalších maximálně 40 minut na diskuzi, takže se můžete na cokoliv ptát, hovořit, co vás bude zajímat. Představil bych dnešního hosta. Je to pan Šimůnek, šéfredaktor časopisu Forbes, nebo jak se u nás s oblibou říká Forbes. A je to vlastně taky zakladatel tady jeho český mutace. Takže máte slovo. Já děkuju. Já jenom po tom úvodu jsem malinko v rozpacích ze dvou důvodů. Jednak nevím, jestli budu zajímavá osobnost, to posoudíte sami. A druhá, já nemám připravený žádný 20-minutový monolog. A za třetí, nevím, jestli my jsme něco tak zázračně vyřešili. Já to, co bych vám rád jenom ukázal na příkladu Forbesu, co jsme vlastně udělali v době, kdy se říkalo, že žádný tiskový produkt na českém trhu už nemá místo a že se nedá vůbec nic přinést a že vlastně tisk je mrtvej. A dneska máme za sebou zhruba rok existence a za ten rok existence myslím si, že můžeme říct, že jsme úspěšně odstartovali. A musím zaklepat na něco, dřevěného tady není nic, ale tak na hlavu, že to tak bude dál pokračovat a že snad budeme další léta na českém trhu. Klidně mě během toho, co budu říkat, přerušujte, ptejte se rovnou. A já se tam taky nejdřív na začátku, co vlastně studujete, abych jenom se zorientoval? Marketingovou komunikaci a PR. Někdo studuje žurnalistiku? Nikdo? Jenom to, jasně, tohle, v pořádku, tohle to vám bude vynášet volhodně víc, takže to jste asi zvolili správně. Kolik z vás zná Forbes? To je dobrý. Když tak já jsem nějaký přines ty poslední dvě čísla, tak vám je to tady potom rozdám. A já fakt budu stručný. My jsme, když jsme se rozhodovali, jestli Forbes uvést na trh nebo ne, tak jsme byli obklopený trhem, který po léta, za posledních, já nevím, 10 let, já se nespomínám na nějakou pozitivní zprávu z tiskového trhu, všechno padalo dolů, noviny, časopisy, kanibalizovali internet, začali kanibalizovat tištěný tituly, tablety a další elektronické věci a vydavatelé si nevěděli rady s tím, jak vlastně mají za ty svoje tiskové produkty, kvůli kterým držejí ad jedna velký redakce, ad dvě mají spoustu nákladů s tiskem a s distribucí, jak je vlastně živit a jaká bude jejich budoucnost. Tak do tohohle toho jsme se my je silný slovo, se malý slovenský vydavatelství, který Forbes vydává, rozhodlo, že koupí českou licenci. Rozhodlo se proto, že na Slovensku začalo vydávat Forbes o rok dřív, s tím, že to byl první slovensky psaný licenční titul, protože všechny licenční titul jako Esquire, Elle, Harper's Bazaar, já nevím co, přicházejí na Slovensko v češtině, že se to vyplatí prostě takhle dělat a nevyplatí se mít speciální redakci na Slovensku. Oni měli první odvahu to udělat a měli s tím velký úspěch. Na slovenském trhu, který je poloviční než český, prodávali nějakých 10, 12, 13, 14, 15 tisíc výtisků, což byl prostě úplně fenomenální úspěch. A řekli si, že to zkusej zreplikovat i v České republice. Jenom malá historka bokem. Já jsem někdy v
únoru 2011 skončil v Hospodářských novinách jako šéfredaktor a potom jsem měl na starosti něco, čemu se říkalo mezinárodní projekty pro vydavatelství Ekonomia. Spočívalo v tom, že jsem měl hledat šance, jaký časopisy, jaký elektronické věci a tak dále, franchízový nebo licencovaný by se dali vydávat a hodili by se Ekonomii. V rámci této funkce jsem vyjednával v New Yorku o licenci pro Forbes a tam jsem se poprvé dozvěděl, že ta licence už je v zásadě prodaná a že je pryč, ale že Ekonomie má pořád ještě šanci, pokud bude chtít se o to ucházet a musela by do 24 hodin předložit nějakou nabídku. Tu nabídku já jsem měl zpracovanou, měli jsme zpracovaný business case, ale zároveň jsem dostal z Ekonomie telefonát, že vlastně o to zájem nemají. Tím skončila nejenom kauza Forbes pro Ekonomii, ale i moje působení v Ekonomii, protože jsem pochopil, že žádný mezinárodní projekty v Ekonomii nikdy nebudou. A s tím jsem odjel a udělal jsem si dovolenou a za 14 dní mi volali právě kolegové ze Slovenska, že by to chtěli rozjet v Česku, jestli bych o to neměl zájem. Takže díky tomu, že jsem byl tak na to vlastně připravený, tak jsem o to zájem měl a dohodli jsme se velice rychle. A my máme teďka, já začnu trochu jako od konce, jo? Jako proč vlastně to teďka vyprávím, protože si to snad můžeme troufnout. My prodáváme teďka na českém trhu zhruba nějakých 12 až 14 tisíc výtisků, což je o 100% nad veškerýma plánama, které jsme na začátku toho měli. Poslední číslo, které jsme prodávali, zářijový, mělo právě rekordní prodej kolem 14 tisíc. A celou tu dobu, celý ten rok, každý číslo, který prodáváme s výjimkou nějakých úplně takových těch inzertně i 14 hluchých měsíců v zimě a v létě, nám ten prodej stoupá. Já mám vlastně úplně jednoduché vysvětlení, proč to tak je, a to je vlastně taky jakoby ta zázračná formule, kterou vám chci dneska říct, jako ten zázrak, proč se nám to podařilo. Jsou to asi tři věci. První věc, a ta myslím, že já to nedokážu zvážit, ale asi je ze všech nejdůležitější, je síla té značky. Ta značka je tak silná, že na tom českém trhu jsme měli vlastně umetenou cestičku dopředu. V Česku byla známá, každý si s ní něco asocioval, většinou si s ní v Česku lidi asociují ty žebříčky, ale to je fuk, prostě něco oni vědí a znají. Čili tahle ta první věc, úplně jednoduchá, zafungovala. A tohleto si vlastně, na to nemusíte mít žádný mozek, stačí vám peníze. To si koupíte. Koupíte si franšízu jakýhokoliv časopisu na světě v zásadě. Každý to má nějak jinak ohraničený pravidlama, co smíte, co nesmíte, co musíte dodržovat a tak dále a tak dále a tak dále, to je jasný, ale tohle to si vlastně můžete koupit. Druhá věc, která byla rozhodující, a já bych to dával na stejnou roveň jako tu značku, možná ne-li větší, je, že tenhle ten časopis, jak na českém trhu, tak na jakýmkoliv jiném trhu, má úplně jasný a srozumitelný koncept. Ono to vypadá jako banalita, jako že to vlastně musí mít každý, ale není to tak. My jsme prostě časopis o biznesu a o úspěchu a nic jiného. Ničím jiným se nezabýváme. Nezabýváme se politikou, nezabýváme se kauzama, nezabýváme se letama do vesmíru. Prostě jsme o biznesu, o úspěchu a představujeme úspěšní lidi, kteří něco dokázali v biznesu svýma vlastníma silama. Takhle jednoduchý to je. A já se potom možná až dořeknu ty věci, pro které si myslím, že máme úspěch, k tomu vrátím a na jiném příkladu vám vysvětlím, že to vždycky takhle jasný není. A, takže tenhle ten jasný koncept. Za třetí, jsme si k tomu řekli, což s tím konceptem úzce souvisí a je to vlastně v něm trochu obsažený, ale my jsme se to ještě víc vypíchli jako do toho, že to bude jeden z našich poznávacích znaků a naše jako jasná DNA, že budeme pozitivní. To zní jako pro média jako úplně sebevražedná blbost a jako něco, co si vlastně nesmíte říct, ale není to tak. Všichni ty lidi, kteří pracují ve Forbesu, prošli všema možnýma médiama v České republice a měli jsme vlastně dost toho, že vyrábíme noviny, které jsou den za dnem hrozně jako pesimistický, přinášejí furt akorát blbý zprávy, protože takový je svět, prostě na světě se děje spoustu divných věcí a špatných věcí a vy máte tendenci o nich referovat, protože to je to, co zrovna rezonuje. Jo? Takže prostě zaplňujete noviny nejenom
zemětřeseníma, pádama letadel a já nevím čím všim, ale taky tím, že někdo něco ukradl, někdo něco vytuneloval, někdo někde někoho podved a někde je někdo zavřený, protože to je prostě to, co se teď zrovna děje a potom my novináři musíme jít. Že? To vás po relativně krátké době otráví a zároveň jim nasáknete a jste úplně infikovaný a potřebujete nějakou karanténu, aby to z vás spadlo. Já jsem si tu karanténu dal asi půl roku a když jsem nebyl v novinách a dělal jsem jinou práci a tam mi to jakoby došlo, že jako fakt jsem tím nasáklej a že to je děsný a že si myslím, že tímhle tím otravujeme i ty lidi, kterým to prodáváme a nabízíme. My jim věčně nabízíme blbý zprávy. Kdo je na to zvědavej? Jo. Jednak to neděláme sami, dělají to všichni. Jednak se to na ně hrne prostě z televize, ze všech možných kanálů. A myslím, že ty lidi mají taky jenom nějakou absorpční schopnost, co jsou schopní do sebe dostat a co jsou schopní snést, když my po nich chceme, aby za nějaký peníze četli zprávy. Proč mají furt číst blbý zprávy? A zároveň ta atmosféra v celé společnosti mi připadala, že je takováhle. Jestli je ovlivněná tím primárně, nebo jestli je blbá nejdřív a pak se to odrazí v novinách, je vedlejší věc. V každém případě mi připadlo, že prostě atmosféra ve společnosti stojí za pytel, že my to ještě přiživujeme tímhletím a že jestli něco může fungovat, takže to úplně postavíme na hlavu a že ukážeme, helejte, tady to není tak blbý. Tady je spousta lidí, kteří něco dokážou, kteří nic neukradli, nikoho nepodvedli a přesto jsou úspěšní. Přesto můžou prostě ukázat jednoznačně, helejte, to jsem vybudoval od nuly a jde to i v Česku. To jsme si jako vytkli, že to bude to základní, čím my se budeme na tom trhu odlišovat. A za čtvrtý ten bod, který v tom celém, myslím, hraje důležitou roli, jsou lidi. My jsme úplně miniaturní redakce, nás je 5 nebo 6 dohromady a ta redakce se budovala od začátku. To znamená, že jste nikoho nezdědil, nikoho jste tam neměl, jakože by tam někde přežíval, ale všichni ty lidi, kteří do toho šli, od začátku tak věděli, že to je riskantní projekt, že to nemusí vyjít a že se jim ten projekt buď to líbí nebo nelíbí. Tím, že tam do toho šli, tak řekli, nám se to líbí. Líbí se nám ten koncept, vymyslíme ho spolu s tebou a jdeme do toho. A těch 5 nebo 6 lidí, kteří jsou tam od začátku, jsou úplně samozřejmě esence každého média. V každém médiu jako jsou rozhodující lidi, kteří v tom pracují. A já mám to štěstí, že jsem si vybral lidi, kteří jsou nadšený, věří tomu konceptu, jsou chytrý a pracovitý. A to je vlastně celá ta formule. Silná značka, jasný koncept, pozitivní přístup a dobrý lidi. To je vlastně fakt všechno. My jsme to startovali jako úplně malý startup od toho, že jsme vyřizovali licence, jasný, to jsou tyhle ty věci, ale zapojovali jsme si sami telefony, sami počítače, šroubovali jsme si stoly a to taky do toho celého vnese nějakou jako příjemnou dynamiku. Jo? Jako děláte něco nového, něco prostě budujete. A já se možná vrátím, snad, i když se to natáčí, snad mi to kolegové v ekonomii odpovědí, ale tohle to je prostě úplný antipod toho, co jsem zažíval na té letní v ekonomii. Tam vlastně jsou zdi nasáklí nějakým pesimismem, něčím, že nic nejde. A každý den jsou konfrontovaní ty lidi s tím, že čísla jim jdou takhle dolů. Příčiny jsou různý, nebudu je rozebírat, protože na to mám taky jako nějaký subjektivní názor, který nechci ventilovat. Ale jedna z těch věcí je, že si myslím, že třeba v té ekonomii ty hospodářské noviny nemají jasný koncept. A já o tom můžu mluvit proto, protože jsem se na tom nejasným konceptu x let podílel. Nemají ho jasný proto, že vydavatelství a vydavatelé nevědí, jestli chtějí vydávat velké noviny, které budou obsahovat prostě všehomír a budou mít náklad v 10 000 kusů, 70, 50, 70, 80 tisíc kusů, tak aby uspokojili potenciální inzertní klienty. A nebo jestli chtějí vydávat exkluzivní, biznisově zaměřený, elitní titul, který ale tímhletím vymezením je prostě pro daleko menší cílovou skupinu. S tím rizikem, že takovýhle titul nemusí a zapadnout do plánů mediálních agentur a inzerentů, protože je moc malej. V tomhle tom prostě v této schizofrenii tyhle ty noviny podle mého subjektivního názoru, někdo může mít jiný, žijou. V
tom je ten koncept nejasný. A v tomhle to má, a vrátím se k tomu Forbesu, už o ekonomii nebudu mluvit, má výhodu, že ten koncept je úplně jasný. My jsme o biznesu, o úspěchu, míříme na tyhle ty lidi. Stalo se pár překvapivých věcí. Ptejte se, jako jo. Já jako už dlouho mluvit nebudu, ale rovnou se, když tak ptejte. Stalo se pár překvapivých věcí během té cesty. Jednak to, že nám to jde líp, než jsme čekali, že nám to jde líp jakoby v prodeji i v inzerci. Ale mě nejvíc příjemně překvapilo to, a to mě překvapilo jako 100%, protože s tím jsme nepočítali vůbec, že o nás mají zájem mladí lidi. To bylo něco, co bylo pro nás jako téměř šokující, protože my jsme původně mířili to neřeknu moc vulgárně, ale prostě na chlapy mezi 30 až 65 let, prostě úspěšný chlap, který dělá svůj biznis a chce se inspirovat, jak to jde těm ostatním. Ale my máme třeba čtvrtinu předplatitelů, jsou studenti a lidi do 25 let. To pro nás je úplně šokující a strašně příjemné zjištění. Máme na Facebooku přes 6 000 fanoušků, což je zase věc, jako s kterou jsme prostě pro tuhletu značku vůbec nepočítali. Jo, že tohleto, a Facebook se pro nás stal jako hlavním komunikačním kanálem, protože tím, že jsme na začátku, jak nemáme moc peněz na marketing, nemáme moc peněz na klasickou reklamu a musíme to dělat prostě různě partizánsky a snažíme se to dělat prostě za málo peněz, a Facebook je pro nás v tomhle tom úplně ideální prostředek. Protože reklama tam stojí málo, ne vždycky tu reklamu vlastně musíme platit a zatím z toho, co jsme si vyzkoušeli za ten rok existence, tak je to dobrý kanál na komunikaci. No, tak to je asi všechno. Já myslím, že možná pro vás jako když se máte zabývat do budoucna marketingem a komunikací, je podle mě nejzajímavější to, ta banalita toho, že musíte mít jasný koncept, že musíte mít jasný sdělení, že jakmile se pohybujete v nějakém blátě, že to může být buď to tak, anebo tak, a že prostě vlastně ten koncový uživatel vlastně neví, co to je. To se dá třeba dobře ukázat na některých autech, jako jo, jako ty, který jako si hrajou, že jsou SUV, anebo nejsou SUV, a taky se potom blbě prodávají. Tak pro mě to bylo jako docela zajímavé zjištění, že ve chvíli, kdy tohle to máte úplně jasně nalinkovaný, tak to taky jasně buď to funguje, anebo nefunguje. No, nic mezi tím. Že takováhle věc. Ne, jak jsem říkal, je to malý slovenský vydavatelství, který je vlastněný dvěma 35-letýma klukama z Nitry. To znamená, že za nima nestojí žádná finanční skupina, ani česká, ani slovenská. Jsou to kluci, kteří vydávali jako nějaký firemní časopisy a nějaký jiné věci předtím, a jeden z nich je novinář bývalej. A ty to dělali na Slovensku a díky tomu úspěchu na Slovensku si vydělali na to, že si mohli koupit českou licenci. Takže my za sebou nemáme nikoho velkého, kdo by nás držel nad vodou. Což je vlastně taky jako jedna z těch věcí, vy si nemůžete dovolit se spolehnout, že vás někdo zachrání. Musíte to udělat tak, aby to vyšlo. Protože když nám to nevíde, tak se utopíme jenom my. Jo, jako nás je málo fakt. Jako celé to vydavatelství je 10 lidí tady v Praze. Jo. Ale tím pádem my si nedovolíme rozdávat časopisy, my si nedovolíme dělat velký slevy a tak, protože prostě potřebujeme každou korunu k tomu, aby jsme přežili. A zatím to funguje. No, my jsme vlastně startovali ve stejnou dobu jako Kraus, jestli si vzpomenete na časopis Kraus, který zavřel někdy na jaře. A to, jako byl to taky jako odvážný a zajímavý koncept svým způsobem, ale myslím, že ten přesně dojel na to, že byl vydávaný ve velkém vydavatelství, který ho úplně semlelo. V Salomě, jestli si to dobře pamatuju. To spravuju já s kolegou. No. Tak ono spravovat, jako my tam máme dva posty denně, to zase není tak jako velká práce. No. Já vím, že se na to najímají agentury, já to vím, ale není to potřeba. Někdy si toho měl moc někdy.
Děkuji. No tohle to je vlastně taky prostě, jako všecko má svoje. Tím, že jsme malí, tím, že jsme na začátku, tak vlastně nejsme vůbec zatížený žádnýma věcma, který mají v sobě zakořeněný velký vydavatelství, různý prostě schůze, workshopy, excelové tabulky a powerpointové prezentace. Nic takového neexistuje. Já zavolám vydavateli, mám tenhle nápad. On mi řekne, je to blbej nápad, je to dobrý nápad, udělej to, nedělej to. On zavolá mě, uděláme tohle, řeknu jo, ne, a je to. Nemusíme se tímhletím zdržovat. Jo? Jako v tomhle je to strašně příjemný. Uvědomujeme si, že to může být dočasný. Jako, že prostě můžeme taky se zabořit do toho, že budeme větší a tyhle ty věci budeme muset řešit. Ale zatím zaplať pánbu, je to takhle. Ne, to by bylo smrtelný. Ne, to by bylo smrtelný, to bych uhnul od toho konceptu. Jo, jako my jsme vlastně nezávisle na tomhle tom, a myslím, že to je možná jeden z důvodů, proč vlastně studenti o nás mají zájem. A my jsme si z amerického Forbesu vzali jednu rubriku, která se nám líbila, kde se nám zdálo, že ten americký Forbes je super silný a že by mohla být atraktivní v Česku, protože to nikdo nedělal. A to jsou technologie nový. Protože americký Forbes má přístup ke všem lidem, od Zuckerberga po, já nevím, prostě šéfa Instagramu, LinkedInu a Steve'a Ballmera a já nevím, co všechno. Což nám přišlo strašně atraktivní, že takovou věci v Česku nepřečtete. Rozhovor s někým takovýmhle nebo příběh někoho takovýhleho. To jsme vzali a řekli jsme si, že budeme systematicky budovat i takovou českou větev tohohle z toho. Že se budeme dívat na český startupy, že se budeme dívat na to, co dělají mladí lidi v téhletý sféře. A možná, že to je jedna z těch věcí, co mladí lidi na tom baví. Že vidějí jiný mladí lidi, že něco dobrýho vymysleli a že jsou s tím úspěšní. Jo. Ale určitě jsme kvůli tomu nepřizpůsobovali ten koncept. Jako já se vlastně snažím, aby jsme z toho konceptu vůbec nějak neuhejbali, že je prostě jasně daný a určitě jako nebudem to přizpůsobovat tomu, že třeba příští rok nás koupí 20 domovů důchodců jako speciální předplatný a nebudem tam dělat jako speciální sekci pro důchodce. To určitě ne. Ale to je dobrá otázka, protože my jsme z toho měli docela strach, jo. Jako ze dvou důvodů, jednak proto, že jsme ne všechny znali, a za druhý, protože z těch médií mám taky zkušenost, že v Česku se lidi stydějí za úspěch, jo, nebo se bojí, že jim budou závidět, nebo nechtějí prostě se ukázat, hele, já jsem takhle dobrý z různých důvodů, bezpečnostních, závistivých, já nevím, co všechno. Samozřejmě jsme s tím na začátku měli problém, museli jsme některý lidi jako přesvědčovat, přemlouvat a tak. Ale zajímavý je, že, a vlastně to ještě potom řeknu vlastně v tom konceptu, co je ještě za korporovanýho, že ty lidi si to mezi sebou říkali, že to je vlastně dobrý. Že ten, co byl na titulní straně v září, řekl tomu, co byl na titulní straně o 3 měsíce později, že ale klidně do toho běž, mám z toho dobrý, mám na to dobrou odezvu a oni se chovali slušně a bylo to fajn. My máme jednu velkou výhodu v tom, že jsme měsíčník. To znamená, že máme relativně dost času na přípravu a na udělání takové věci. V novinách jste pod neustálým tlakem, musíte to vyprodukovat téměř ze dne na den, i když tam se taky už plánuje na týdny dopředu, ale nemají na to zkrátka tak tolik jako času a nemají takový komfort jako my. A my díky tomu vlastně máme čas na to se s tím člověkem setkat. Jen tak, dát si s ním kafe, vysvětlit mu, o co půjde, pak se s ním setkat znova, po druhý, po třetí, po čtvrtý. A ten rozhovor třeba dělat 2 měsíce v kuse. Jo? A teprve potom ho dá dohromady. A ten člověk za tu dobu už ztratí pochybnosti nebo už je přesvědčenější, že to má udělat. Jo? A díky těm lidem nám taky chodí nový typy. To, co se nám taky stalo, a to možná kolegové asi budou vědět, vrhle se na nás strašná spousta PR agentur, který nám nabízejí svoje lidi. My to musím přiznat, čteme, díváme se na to, pečlivě to filtrujeme a někdy se tam něco zajímavého objeví, co se nám zdá, že by mohlo být dobrý. Jo. Ale filtrujeme to a taky se na nás začaly objevovat PR agentury s tím, že to chtějí koupit. Že chtějí koupit rozhovor nebo rubriku ve Forbesu. To jsme nikdy neudělali a nikdy neuděláme. Protože to by byl začátek našeho konce.
A vlastně to, co jsem chtěl jenom dodat, my jsme si v tom konceptu, že budeme pozitivní a ukazovat dobrý příklady, taky řekli, že v tom Forbesu nebudou lidi, o kterých si nejsme jistí, že jsou fakt čistý. Jo? Nebo o kterých máme nějakou pochybnost, že to, co dělají, dělají správně. To doufám, že nám to dlouho vydrží, protože to nás právě varovali všichni, že to vydáme 5 čísel po Forbesu. Ale zatím se to tak neukazuje a to pozitivní je, že v Česku je spousta zajímavých podnikatelů a spousta zajímavých firm, o kterých se neví, nebo se o nich neví tolik a mají úspěch a mají co ukázat a jako jsou fakt inspirativní. No. Jako zatím máme kliku, že to ještě furt jde. Máme gentlemanskou, my nemáme jako na rozdíl od velkých vydavatelství nějaký jako jakoby obsáhlej, rozsáhlej kodex, i proto, že všichni ty lidi, kteří se mnou pracují už léta. Všechny jsem si vzal z Hospodářských novin, ne protože bych byl tak línej, ale protože jsem zároveň až na jednu výjimku do Hospodářských novin předtím přived z jiných médií a prostě naše dráhy jsou určitou dobu společný, takže se navzájem známe, oni vědí, jaký pravidla já vyznávám, takže jim to nemusím vysvětlovat, takže žádný kodex nemusíme mít. A co se týče té autorizace, máme gentlemanskou dohodu, že to těm lidem ukážeme, jaký je ten výsledek. A můžou tam změnit adjektivum, něco upřesnit, číslo, který jsme třeba blbě rozuměli nebo něco, ale nemůžou do toho zasahovat tak, že vyhodějí tuhle otázku nebo tohleto. Jo, to je, takhle jim to vysvětlíme na začátku. Ano, pošleme vám to, protože nám to přijde prostě úplně normální, lidský. Podívejte se na to, jak to bude, ale jsme dospělí lidi, tady je magnetofon, na ten se to nahrává a tím je to daný. Magnetofon, ta věc už neexistuje, že jo? Prostě něco, na co se nahrává. Ještě já bych nechtěl hodnotit ze dvou důvodů. První důvod je, že já jsem se strašně dlouhou dobu podílel na tvorbě nějakých novin, takže bych tím byl ovlivněný. Druhý důvod je, já to nesleduju úplně tak detailně, musím přiznat. Já čtu každý den jedny papírové noviny, hospodářský, čtu každý den internetové vydání všech ostatních novin. Týdeníky čtu relativně málo, prolistuju se všechny kvůli tomu, abych věděl prostě, co dělá konkurence, jestli tam je nějaký zajímavý, inspirativní typ, ale abych je dokázal hodnotit, to si fakt netroufám. To si fakt netroufám. Obecně musím ale říct, že když srovnáte českou žurnalistiku s anglosaskou, v kterými se díky tomu, že jsme z Forbesu, musíme pohybovat dnes a denně, tak je to obrovský rozdíl v kvalitě. A to je asi přirozený, no, protože český fotbalisti taky hrajou blbější než anglický, jo. To vychází, no, to je dobrá otázka. Já myslím, že to vychází jednak z velikosti trhu a z nějakého historického vývoje a z toho, jak se ty vydavatelé těch novin rozhodnou, co chtějí vlastně dělat. Když chcete dělat dobrý noviny, dobrý časopis, stojí to strašný peníze. A ty vydavatelství, jak jsem říkal úplně na začátku, jsou v blbý době. Jako ubejvají inzertní výnosy, ubejvají čtenáři, tím pádem ubejvají peníze. Jako na začátku 90. let nebo po celý 90. leta se vydavatelství, neříkám topili v penězích, ale vydělávali velice slušné peníze jako v řádech stovek milionů korun ročně. Velký vydavatelství v miliardách. To je historie. Jo, jako je to čím dál tím náročnější, kdybyste to přepočítali na nějaký ekonomický ukazatele jako EBITDA a prostě procentní výnosy a tak dále, ty prostě všechny děsně klesají. To znamená, že ty vydavatelství mají málo peněz a jsou a díky tomu nemají nejenom peníze, ale ani odvahu investovat do toho, aby ten obsah byl lepší. Přitom logicky, kdyby ten obsah byl lepší, tak mají možná menší problémy, jo? Protože by to ty lidi nakonec ocenili a kupovali. Ale je to takový trochu začarovaný kruh. No prostě těch peněz je teďka v těch vydavatelstvích málo a je zároveň málo odvahy investovat do dobrýho a kvalitního obsahu. No, teď mě otázku, co se tý inzerce týče, jak jste na tom vlastně vy prodáváte ty plochy, máte s tím problém, nebo naopak to máte? Ježiš, to bych byl šťastný.
měla tenkrát spořitelná, se docela dobře uvedla v tom prvním čísle. Já nevím, třeba člověk otevře ekonomist, tak na prvních 8 stránkách má 6 celostranné inzerce. Tak jakým způsobem třeba v tom chce dál směřovat Forbes, jestli prostě, když budete mít tu možnost, to si prodáte i přebal, jako to vlastně dělají deníky dneska denně. Jasně. Jestli máte v tomhle v tom nějaký... Ne, máme samozřejmě, jak obecně, my žijeme z inzerce. Jo? Čili inzertní klienti jsou naši klienti a jsou to naši partneři, s kterými musíme pracovat a pracujeme s nimi rádi. Inzerce není nikdy dost. Tiskový médium má na rozdíl od elektronických médií, s výjimkou internetu, tu výhodu, že není nikdy vyprodaný. Můžete rozšiřovat do aleluja, když máte dost inzerce. Prostě zářijová americká Vogue má 900 stránek, protože tam má tolik inzerce, že si to může dovolit. Já bych taky chtěl jednou vydat 900 stránkový Forbes. Za něm to nevypadá. Máme samozřejmě ale docela striktní pravidla, co můžeme a co nemůžeme. Nikdy neprodáme článek, nikdy neprodáme některé pozice, nenecháme si v časopise, doufám, že mi tohle to vydrží, jo, protože prostě člověk fakt nikdy neví, ale nechceme tam takový ty formáty, jakože vám inzerát rozpůlí text, někde se plete po textu a tak dále, to prostě dělat nechceme a na tohle to máme poměrně jasný a striktní názor, i když inzertní oddělení s tím přichází, inzertní oddělení je jedna kolegyně, tak to prostě neuhádá se mnou zatím. Jo. Ale to, že prostě prodám otevírací obálku, to je úplně v pohodě, s tím nemám žádný problém, to je dobrý. Přebal je pro nás těžký prodat, protože my se prodáváme především na stánku a tam nemůžete mít zabalenýho něco, když tam nemáte svoji značku a svoji titulní stranu. Nás prodává titulní strana, takže v tomhle tom to máme trochu jednodušší. No. Ale inzerce není nikdy dost, a jako teď zaplať pambu, to funguje dobře, ale ten trh, říkám, jako celkově je docela v útlumu a není to jednoduchý. Jaký má zatím vztah s mediálkami? Mediálky jsou naši partneři, takže dobrý. Jak vidíte Forbes za 5 let? Ježiš, to je dobrá otázka. Já doufám, že tady bude v Česku, o tom jsem přesvědčený. A doufám, že bude mít elektronickou verzi, plnokrevnou. My máme teďka máme nějakou verzi pro iPad a pro Android, ale přes nějaký zprostředkovatele, takže pracujeme na tom, aby jsme to neměli přes zprostředkovatele, ale měli jsme to sami. Doufám, že budeme mít web. A doufám, že to bude prostě značka, kterou budou znát v Česku všichni a když se řekne business, takže se řekne Forbes a ne jiný magazín. To bych si přál. To by se mi líbilo. Máte nějakou konkurenci? Co je pro vás konkurence přímá? Přímá není vlastně žádná, ale jako na druhou stranu je konkurence úplně všechno, protože soupeříme o čas a peníze lidí, hlavně o ten čas. Takže pro nás jsou určitě všechny biznisové týdeníky jsou pro nás konkurence, společenský týdeníky svým způsobem taky. A přímá konkurence jako taková není, jo? Ale jako určitě prostě musíme vidět, co dělá Euro, musíme vidět, co dělá Ekonom, musíme se dívat, co dělají hospodářky, jak vypadají jejich lifestyleový magazíny, jak vypadají lifestyleový magazíny v ostatních ekonomických titulů, protože s nima soupeříme nejenom o čtenáře, ale i o inzerci. Takže i když přímá vedle nás není žádná, tak jako má třeba Forbes Fortune v Americe, tak my tady nic takového nemáme, ale musíme soupeřit v zásadě úplně s každým. Takže jste spíš lifestyle magazín? Ne, my jsme biznesový magazín, ale lifestyle, co je? Lifestyle je divná věc, že? Lifestyle je... formou, jo? Jako forma je čistě, když se na to člověk podívá, tak to má všichni obálku lifestyle. Obsahem... To je hrozný kliše, jako jo. Jako lifestyle je prostě, to je hezký, je takhle, to, co my bychom chtěli dělat, je hezký časopis. Jo, jestli hezký časopis má křídovou obálku, ne, Vanity Fair, je to lifestyle? To je specifický časopis. Ale není to lifestyle. Má křídovou obálku a jsou tam lifestyleový inzeráty. Z jediného důvodu, protože inzerenti vědí, že tenhle ten časopis, chytrý časopis, čtou chytrý, vzdělaný a movitý lidi. To samé by mělo platit pro Forbes. Jo? My nejsme lifestyle, ale my jsme zajímaví pro lifestyleový inzerenty, protože oni vědí, že na té druhé straně čtenářský jsou chytrý, vzdělaný a movitý lidi. Máme tam samozřejmě jako taky články, které se životního stylu týkají,
Ale to je životní styl, takže život je všechno, že jo? Takže prostě já myslím, že se to nedá dělit. Tohle je práce, tohle je život. Všechno je to dohromady smíchané. Nebo ne? Kultuře se nevěnuje vůbec. A nikdy nebude. Ne, ne, ať to nezní jako... To, ne, protože z toho důvodu, co jsem řekl na začátku, koncept. My jsme biznisový magazín a nemáme kapacitu a ani vlastně vůli věnovat se všemu. To znamená, že my nebudeme přinášet recenze filmů, nebudeme přinášet recenze výstav nebo něco takového. To, co ale u nás najdete a jako kultury se to dotýká, ve chvíli, kdy v té kultuře je nějaký biznisový prvek. Jako když rozebíráme s producentem, teď jsem zapomněl bohužel jeho jméno, ale to je jedno, to, jak se financují české filmy a jaký věci připravuje. Jo? Nebo když víme, že jedna velká značka otevírá v Paříži velikánskou, téměř jako stoletou výstavu nějakého umění, ale je zatím nějaký biznisový důvod, proč to dělá. Tak v tu chvíli nás to zajímá. Jo. Musí v tom být vždycky něco z toho biznisu. A pak jo, ale jakoby samostatně se kulturou nezabýváme. Respekt, neměl byste jiný slovo nějaký? Jo, to bylo jedno moje z posledních čísel, no. To už mi to docházelo. A to bylo skvělý, já jsem si přečetl, tak mi to vlastně to dojelo. No. Říkám, že to lepší, že to je pozitivní a zpěvný. Zajímavé zjištění pro mě je, že těch dobrých zpráv je fakt hodně. A že my jsme akorát neviděli, jo, nebo prostě v té selekci jsme na ně zapomínali, že to je svým způsobem strašně nevyvážený. Jo, někdo může říct, že my jsme taky nevyvážení tím, že si vybíráme jenom to hezký a to pozitivní, ale to druhý je vlastně úplně stejný. Jo. Jako je to strašlivě nebalancovaný, těch dobrých zpráv je minimálně stejný jako těch blbejch. Akorát, že to... já nevím, jako jednak, jak jsem to říkal na začátku, jednak ty lidi jsou tím nasáknutý, jednak ty blbý zprávy vždycky nějak jako víc rezonujou, jako vás najednou víc jako rozvibrujou, že je musíte dělat. A z nějakého důvodu jsou... Já fakt nevím, jako víc zrušující, nebo nevím. Nebo si myslíme, já už teďka nechci mluvit za nikoho jiného, že to ty lidi bude víc zajímat, jo. A je to kravina. Protože jste třeba někde v novinách třeba hospodářský, nebo jestli řešíte teď jako téma třeba společenské odpovědnosti, že třeba říct se na vašem pořádku. Jo, to jo. To jo. To myslím, že jako řešejí dnes a denně, ale že o tom kolegové ve všech novinách určitě přemýšlejí, že to jim dochází. Jo. To určitě jo, ale nevím, jako jestli mají vlastně v tom denním rytmu ten komfort, co máme my, že se můžete zastavit a že vám to jako, že vás to úplně bouchne do očí. To myslím, že vlastně nemají. Že bez toho, aby si odpočinuli na půl roku, tak to nevidějí. No, tak doufám, že nás nebudou všichni kopírovat a že nebudou jenom samý dobrý zprávy všude. Ten pozitivní koncept, to je váš nápad, nebo to jste přijali jako bez té franchise? Ne, tohleto, my jsme se to zdůraznili. Jako ono to je vlastně v tom Forbesu americkém trochu jako inkorporovaný. Zaprvé je to takový americký, že jo? A za druhý, tam to prostě je, jako je to časopis, jako by původní koncept se jmenoval Doing and Doers. Prostě lidi, co něco dělají a jejich skutky. Jo? A my jsme si řekli, fajn, to je pěkný. A my si řekneme, jako my budeme ukazovat hlavně ty, kterým se něco daří. Protože fakt jako v tu dobu, kdy jsme začínali, všude jste se dozvěděla, jako jak všechno stojí za pity, ale že se nic nedaří a jako podnikatel je vždycky jenom nějaký zloděj, který je přisátý na stát a něco ukradne. A to se nám vlastně nezdálo, že to může být, že to je pravda, že to není celá realita. A to se nám fakt jako potvrzuje, že těch dobrých příkladů je mnohonásobně víc, než jsme doufali. Jo, a ty lidi jako za náma postupně přicházejí a objevujeme je a jsou fakt dobrý. Já bych jsem těch pozitivních témat, kdy budete mít teda rozhovor s tím, s Karlem Janečkem, to nám dokážeš si ve
Forbes ještě nebyl. Tím jste se prozradil, že nečtete každej, ale tady v tom vevnitř je. Jo, jo. Tohle jsem zrovna měl. Tak jste čet nepozorně. A jo. Ten tam je. Ten tam je, no. Ten tam je. A nevím, kdo, jaký čtete časopisy, jestli se můžu zeptat? Respekt, no jasně. Ještě nějaký někdo? Esquire? Playboy? Ještě něco? Ekonoma? A baví vás ekonom? No a vždycky se dočítají do půlky, když to máma přinese z práce. A já myslím, že se zlepšil, nezlepšil? Jako, je to lepší, no, ale ta jako vizuální stránka, nevím, no, se tak nelíbí, ale... A Forbes jenom znáte, nebo to někdy čtete? Jo? Fakt? Víš, jsi dobrý. Hm? To je hezký. To je fajn. Já vlastně nevím, jak jsme na tom s časem, ale ptejte se. Zajímavá otázka. Ještě se nám to nestalo, jako, že bychom museli řešit takovouhle věc. V časopise to řešit nebudem, ale už bych v tuhle tu chvíli, protože jsme jako jakž takž etablovaný, měl tendenci třeba takovou věc udělat pro Facebook, nebo bych se domluvil s kolegama na iDnesu nebo na Aktuálně nebo někde, že máme zajímavou kauzu a že to pro ně uděláme. Úplně bychom od toho nešli, ale do časopisu bych ji nedával asi. No. No, my tam občas taky máme, jakoby na začátku je taková nějaká biznisová story, která není vždycky úplně hladká, vždycky úplně jakoby pozitivní, nebo je v ní vždycky nějaký jako zajímavý náboj a tam by se to třeba dalo dát, jo. Ale jako spíš bych to udělal jakoby do nějakého elektronického média pro někoho, kdyby o to měl zájem. Ne, že by někdo odmít, ale jako s někým je to na dlouhý lokte. Jo, jako vyjednáváme s mnoha lidma měsíce ty rozhovory. Data se posouvají a termíny se měnějí a rušejí na poslední chvíli a tak. Ale že by někdo vyloženě řekl, s váma nechci mít nic společného, nebo obecně nechci vůbec mluvit do médií, to ne. Vlastně jo, Ivo Lukačevič i ten nakonec i ten jako nám aspoň mailem odpověděl na nějaké otázky. Ale ten má prostě takovou politiku, že nechce být vidět vůbec. Chápu a respektujem to. Co s tím? To je jeho rozhodnutí. Ale že by nás odmítali, to ne. To ne. To ne. Protože myslím, že to taky jako zaznamenali, že to médium je nějaký a že se tam nemají... Že vlastně... Oni samozřejmě jsou přirozeně ostražitý a mají obavu. Jo? Co z toho vyleze. A obzvlášť u média, který neznají. Jo, takže jako na začátku nás nikdo neznal, nevěděli, co si o nás mají myslet, ale po těch prvních pár číslech jsme ukázali, jako, že tohle je náš koncept a od té doby žádný velký problémy nemáme. Já bych se zeptal, jak funguje ta spolupráce s tím americkým Forbesem? Jaký vy tam máte přístup k tomu obsahu? Hmm. Dobrý. Je to tak, že tou licencí si kupujete právo na veškerý tištěný obsah půl roku dozadu. To znamená, že máte, a v Americe Forbes vychází jednou za 14 dní. To znamená, že my máme teoreticky možnost vybírat si minimálně ze dvou čísel z Ameriky. Což je, oni mají fakt, ten obsah je super, je to výborně zpracovaný, žurnalistická kvalita je prostě úplně někde jinde než v Česku a těch příběhů je tam mraky, takže tohle si všechno můžete vzít. A nad to ale musíte extra platit fotky, to je proto, že ani Forbes na ty fotky nemá autorský práva, ty mají vždycky ty autoři těch fotografií. Nevím, proč to tak je, ale takhle to vyplývá z autorského zákona ve většině světa, takže to musíte platit extra. A to je celý. A pak se musíte rozhodnout, co vlastně chcete, kolik toho chcete a jak to budete dělat. Jako jsou vydání, které fungují na většině obsahu z toho mezinárodního nebo z té Ameriky. A dneska má Forbes nějakých 22 regionálních vydání a každý má svoji politiku nějak jinak. My jsme si na začátku vytkli politiku,
60% domácí obsah, 40% převzatý. Postupem času, a tady vlastně jsme jenom trošku to upravili jako podle zájmu lidí, jsme pochopili, že větší zájem je o ty české věci a máme tak 70-30. Ale nechceme jít přes tohleto číslo, protože si myslíme, že v tom americkém Forbesu je tolik strašně zajímavých věcí, že by byla škoda to českým čtenářům nenabídnout. Jedna z věcí, vlastně, která nás taky na tom baví, je to, že ať to nezní jako, nějak jako osvětově, ale my si myslíme, že Česko je jako trochu zaprděný. A že, má, že spousta lidí má jako malý rozhled, jako, že se nezajímá o to, co se děje za hranicema, co se děje ve světě, a že je to tady takový jakoby malý. Jo. A my se snažíme být trochu jako v okno do toho světa biznisu, mezinárodního, velkého, amerického, aby ty lidi viděli prostě, co všechno se dá dělat, co všechno se děje. Jo. Prostě článek se šéfem Instagramu, nebo LinkedInu, nebo jak jsem říkal, Stevem Ballmerem, nebo já nevím s kým, si nepřečtete v českých médiích. I když 99,9% našich čtenářů umí perfektně anglicky, tak nemají čas hlavně čas takovýhle články si každý den hledat. Jo. A když jim to naservírujeme v českém vydání, tak je to pro ně daleko s nás zkonzumovatelný. A to je vlastně jedna z těch věcí, co jsme si vytkli, že chceme ukázat, co se všechno děje ve světě a trošku otevřít okno. No. A každý to vydání to má jinak. Jako jsou některé vydání, které toho domácího obsahu mají málo a spíš jsou americký. V našem konceptu je, že až na výjimky, která se tím nestala, máme vždycky titulní stranu z Česka. A hlavní příběh je vždycky český. Jsou vydání, které tam dávají ty americké titulky. My ne. To ono to taky je dražší, vyrábět ten obsah český. Takže to se musíte rozhodnout, jestli prostě půjdete do toho, že investujete čas udělat pěknou českou story, což znamená tak, abyste ji měli na titulu, že musíte mít perfektního prvotřídního fotografa, což stojí peníze a čas. Je to daleko lacinější si koupit titulní fotku z Ameriky, hotovou, než ji vyrobit v Česku. Což je jasný, že jo. Ale to jsme si řekli, že prostě tady lidi určitě budou víc zajímat místní podnikatele. No, zkrátka to celé souvisí i s tím pozitivním konceptem. Jako když to chcete někomu prodávat jako pozitivní koncept, tak mu to musíte ukázat už z titulní strany, že to tak je. Stěžoval si někde ten americký originál, že třeba máte nekvalitní foto? Nikdy. No, to je taky dobrá otázka. Já jsem před tím, než jsem šel do hospodářek, tak jsem flirtoval s českým vydáním Forbesu, který tenkrát jsem chtěl přivést Axel Springer a zpracovával jsem jim nějakou studii na to. A ta tenkrát schořela na tom, že americký Forbes měl neskutečnou sérii podmínek a kontrolních jako věcí, které vám v zásadě znemožňovaly ten časopis vydávat. Bylo to pekelný. V tu chvíli taky měli jenom ruskou a polskou edici, nic víc. Ale za tu dobu tam přišel nový chlapík, myslím, že z Condé Nast, nebo já nevím, odkaď, to je jedno. A ten ty podmínky změnil a nastavil jakoby jenom základní věci, které musíte plnit v tom konceptu. A je to tak, že vydavatel je nabrýfovaný, co musí dělat, tam je nějaká sada podmínek. Když si vybere šéfredaktora, ten šéfredaktor musí projít nějakým třístupňovým pohovorem u nich a oni ho musí schválit, že jo. A pak u těch prvních čísel musíte jim poslat první číslo, jak dopadne, a na základě toho oni vám jako řeknou, jakou hloubku nebo jakou kontrolu nad váma budou mít. My jsme jim poslali první číslo a od té doby jsme od nich neslyšeli. My jim posíláme teda každý, to oni chtějí vidět, už jenom kvůli tomu, že tam se taky na základě toho se počítají ty fotky, které si přebíráte od nich. A jako kdyby byl nějaký průšvih, tak vám určitě zavolají a řeknou vám takhle ne. Ale mají v tom jako relativně dost velkou volnost. My jsme převzali americkou grafiku na 99,9%. Protože zase z hospodářek mám zkušenost, že
vymýšlet si něco tady je prostě kravina. Protože oni to tam dělají dlouho, mají to vyzkoušený, no to je zbytečný do toho zabředávat. To je prostě profesionálně dělaný časopis a myslet si, že já tady vymyslím něco o hodně lepšího, je blbost. Ale jsou vydání, takový bylo i na Slovensku, a ty to změnili teďka podle nás, ale v Litvě, v Rumunsku, který jsou jiný, který mají jiný fonty, používají jinou grafiku a taky jim to dovolejí. Že jako ta jejich politika je teďka relativně volná, ale musíte jako nějaký základní pravidla dodržovat, ale není jich moc. Není jich moc. Tak čas se nám asi docela nachýlil, tak ještě jeden dotaz. A nekonkurujete tomu slovenskému Forbesu? Já si pokládám, že by Češi četli slovenský Forbes, ale než to teď Slováci, třeba i ten český. Občas jo. A je to minimální. Jako, a není to určitě jako tak, že bychom jim konkurovali, spíš to mají jako doplněk. My ho neprodáváme na Slovensku, ale tím, že ty dvě země jsou pořád takhle provázané, tak jako docela dost lidí ze Slovenska máme jako předplatitele a dost lidí se ho tady kupuje a vozí ho na Slovensko. V obráceně to fakt nefunguje, to je zajímavý. Jo? Jakože Češi mají menší zájem o to, co se děje na Slovensku, než Slováci, co se děje v Česku. Což je možná taky škoda, protože tam je spousta zajímavých věcí. Že jo? Já vám tady, když tak... Chcete ještě něco dodat? Ne, jenom tady, že tady nechám poslední dvě vydání Forbesu. Kdo bude mít chuť, tak si vemte. A když si to budete chtít předplatit, tak budeme samozřejmě rádi. Tak jo, já moc krát děkuju za návštěvu. Já děkuju za pozvání. Děkuju. Jsem rád, že se vám to líbilo, to je super. Já bych chtěl jenom říct, že teďka po prázdninách my zase naběhneme na ten režim, že to bude zhruba každý měsíc. V těch dalších měsících by měly být, nebo v jednání jsou, jak pan Bernard, tak primátor Svoboda by tady měl být. Měl by tady být Jakub Kohák jako režisér, takže budou tady další zajímavý jména, tak těším se, že velká řada z vás a spousta ještě nových třeba přijde na ty další setkání. Zeptám, určitě. Jestli jste to nechtěli dělat u nás ve škole, protože se nějak jsme tady všichni jako z jednoho. Asi ne, my jsme to chtěli dělat právě tady u nás, aby jsme tahali zajímavý lidi a studenty k nám. Tady to je příjemnější. Tak jo, díky moc krát. Díky. Já si tady nevypl ten čaj. Děkuji za pozvání. Tak já moc krát děkuji, vidím, že to studenti můžete. Myslíš, že tady v tom je ten rozhovor s tím Karlem Janečkem. A můžu si to povědět. Já jsem viděl na nějaký akci, ale jako bylo takový zmatený a neměli jsme moc času, takže jsme tam hrát pozdravili. Prýma, tak pozdravili to.